Dneska prostě přijdete dom, hodíte kabelu do kouta a jdete k počítači jako a dějou se o mnohem horší věci v životě ženy, člověka, rodiny. To je jedno. Jsou skupiny lidí, které nemají rovný přístup ke spravedlnosti. Jsme sami zodpovědní za svůj život, jo, a za život našich blízkých. It is important to integrate all parts of the society. Občanská společnost je vlastně součást demokratické společnosti. Je to taková jakoby třetí noha vedle státu a vedle trhu, která by měla vyrovnávat právě nedostatky těch dvou oblastí. Projekt ONY dal příležitost několika ženám společně zpracovat jejich niterná traumata a posunout se dál. Pro trh ani pro stát tyto ženy už neexistovaly. Pomoc přišla ze strany občanské společnosti, od neziskové organizace Jako doma. Koště, který o ní zlomil. Jízdenky, které ji kontroloval, když jezdila na služební cesty. Mobil, kterým praštil o zem, aby nemohla nikomu zavolat. Podlaha, na které ji s kamarádem znásilnil. Že to je jako představení, ve kterým nejenom účinkuje, ale spolu podílelo se na něm 6 ženských, potažmo 7. Jejich život jako je poznamenaný právě bezdomovectvím, ale tomu skutečnému, reálnému bezdomovectví podle mě u nich předcházelo nějaký už jako bezdomovectví vnitřní, dávný, jako, který zažili právě v tom, že třeba neměli to doma skutečný jako děti. Jsi moje máma. Je to tvůj problém. Jenže ty jsi moje máma. Je to tvůj problém. Běž, Proč já, mami? běž, Proč já, mami? běž. Proč já, mami? I přesto jsem se starala o svoji mámu, když byla nemocná, až do její smrti. Udělala bych to znovu. To je představení o těch nejintimnějších vztazích, který člověk může mít. A ty se týkají vlastně dětství, pak rodičovství, partnerství a přátelství. Trošku tě vypráším. Teď s tebou udělal to, co jsi se mnou dělal ty. Chceš se napít? Ještě? Tak ještě. Co s takovým chlapem, který mě potom všem hodí do postele, vyžaduje plnohodnotný sex a stopne u toho čas? Není v tom lež. Všechno si odecháme na tom jevišti. Každá z nás do toho dala maximum. Každý se na to přijde koukat. Každý si myslí, tak tohle to se může odehrávat. Jo, může. A dějou se o mnohem horší věci v životě ženy, člověka, rodiny. To je jedno. Ale co to znamená? Osobně pro člověka, který to zažívá, to nevidí nikdo. A je to strašně, strašně těžký. A společnost před tím, co dělá, zavírá oči. Všichni naši klienti jako daleko traumatičtější uváděli ne to, že byli napadeni, ať verbálně nebo fyzicky, ale to, že se na to někdo díval a nepomohl jim. Principem trhu, tak jak funguje dnes, je rozdělovat lidi na jednotlivé spotřebitele. Jednotlivci se starají o sebe. Jsou manipulovatelnější než skupiny a nechají se jednoduše zastrašit. Místo, abychom jako spoluobčané spolupracovali, vadíme se, hádáme a v posledku nenávidíme.
Důvodem, proč pro ostatní nemáme pochopení, jsou naše předsudky. Stejně jako předsudky má každý, taky schopnost je nemít, nebo respektive se jimi neřídit má každý. Já jsem přesvědčená, že emočně můžeme každý z nás, jak tady sedíme, si říct, že máme nějaké předsudky, ale racionálně je prostě nebudeme realizovat. Všude tam, kde se dá říct, že ten člověk si selektivně vybral někoho, na kterého zaútočil z důvodu jeho jinakosti, ať je to barva pleti, víra, sociální postavení, sexuální orientace, vzdělání, tak se vlastně dá hovořit o předsudečném násilí. Společnost, ve které jakoby dochází k tomu předsudečnému násilí, není společností, ve které se dá nějakým způsobem dlouhodobě žít. Chcete tady imigranty? Populistické řešení, radikální řešení, povyšování jedné části lidstva nad druhou jako nikdy nepovede k ničemu jinému, než buď k verbálním, nebo k fyzickým, nebo k masovým vraždám. Zdroje té nenávisti a tu povinnost ty zdroje nějakým způsobem odstraňovat, tu máme všichni. Jo? Všichni nemusíme pracovat v poradně pro oběti násilí z nenávisti, ale všichni musíme k předsudečnému násilí přistupovat nějakým způsobem aktivně. Tím, že nebudeme tolerovat rasistické vtipy, tím, že nebudeme dovolovat, aby se o lidech, kteří jsou jiní, jako hovořilo nějakým vulgárním způsobem, tím, že nebudeme podporovat určitý média, tím, že budeme kupovat nebo otvírat, protože jsou dlouhodobě stereotypizující, xenofobní až rasistický. Takže to je jakoby zodpovědnost, kterou já vidím u každého jednotlivce. Prostřednictvím EHP a norských fondů pomáhají Norsko, Island a Lichtenštejnsko v řadě evropských zemí posilovat roli občanské společnosti a snižovat sociální a ekonomické rozdíly. Česká republika z fondů získala 6 miliard korun. České nevládní organizace získaly část z nich prostřednictvím Fondu pro nestátní neziskové organizace, který společně spravují Nadace partnerství a Nadace rozvoje občanské společnosti. Podpořenými projekty, které se věnují sociálním tématům, životnímu prostředí, lidským právům nebo ohroženým dětem, oslovili 10 000 lidí. Na lidská práva a takzvané klíčové oblasti podpory rozdělila Nadace rozvoje občanské společnosti mezi 106 projektů 130 milionů korun. The NGOs are perhaps one of the most important parts of a civil society. An NGO, for example, can do the job that the government cannot do, that can include the citizens in a completely different way. V Boskovicích vytvořili projekt, který mladým lidem umožňuje hovořit s lidmi, kteří toho hodně prožili, a učit se tak z jejich bohatých životních zkušeností. Každý člověk si může najít na internetu tou informaci, kterou chce, ale je to takové to strohé, studené vyhledávání informací. Když to vlastně tady to povídání a předávání těch zkušeností, tak má citovou vazbu, je mnohem barvitější, založené na realitě a na zkušenostech, a to je to, co právě té mladé generaci chybí, co bych chtěla právě načerpat. Seniori tvoří velkou část dnešní společnosti. Jsou to lidé, kteří vybudovali dnešní svět. Jsou to ale také lidé, kteří odchází z pracovního procesu a ztrácí životem své nabité role. Senior nebo seniori jsou lidé, kteří mají za sebou nějaké životní zkušenosti a ty vám chtě nechtě různým způsobem předávají. To znamená snažit se zachytit a rozpoznat to dobré, co já bych si mohla do svého života vzít. Najít čas, aby mladí lidé teda měli možnost a schopnost se sklidnit a opravdu přijít na to, že odpovědi na jisté otázky vlastního života najdou sami v sobě, ale tím, že se sami sklidní a ptají se, proč se mi tady určité věci dějí a proč se nedějí. To znamená neubřednout ve vlastním životě ani nitru, ale užít si ten život, dokud to jde, a být prospěšný, když z toho je prostě radost. Občanská společnost se skládá vlastně z aktivních lidí.
Když lidem záleží na tom, co se kolem nich děje, když jim záleží, jakým způsobem se vyvíjí ta společnost, tak se také o ní starají. Takže je hodně důležité, aby lidi sami cítili, že jsou věci, které mohou dělat sami bez pomoci státu, nemusí čekat na to, až bude nějaká legislativa nebo až někdo zasáhne zhora, ale ty lidi v demokratické společnosti by se měli cítit svobodně i v tom, že dělají věci, které považují za potřebné, důležité a prostě ta angažovanost těch lidí vlastně svědčí o vyspělosti té společnosti.